Vážení spoluobčané, je první adventní neděle roku 2020 a na Masarykově náměstí se rozsvítil vánoční stromeček. Na rozdíl od předcházejících let je to tak však smutné. Chybí tu stovky lidí, ale především stovky dětí, které se na tento okamžik vždy hodně těšily. Žijeme ve smutné a složité době, plné zákazů a omezení. Prosím, věřte, že ani nás netěší tato omezení všechna respektovat, že nás to vůbec netěší, ale prosím, berte to jako nutné zlo i jako fakt, že proti covidové pandemii se v tuto chvíli nemáme jakýmkoliv jiným účinným způsobem bránit. Věřím, že tuto těžkou chvíli, tuto těžkou dobu společně šťastně překonáme a že se tady ve zdraví všichni na přes rok setkáme a vše si společně vynahradíme. Vážení, chtěla bych vám popřát pohodový advent i šťastné a veselé Vánoce. Upřímně nám všem přeji, aby nadcházející rok 2021, který za 32 dní přivítáme, byl pro nás všechny rokem šťastnějším, úspěšnějším i radostnějším. Přeji vám všem hodně zdraví a prosím, opatrujte se.